Ahoj, dneska jsme s Andrejkou a bude to vodová challenge. Musíme vypít 4 takovýto skleničky a podobná, ještě takový ty. No prostě 4 skleničky za 1 minutu, a když to vypiješ dřív, no tak to vypiješ dřív, no. Tak 3, 2, 1, teď. Nedýchala. Nějak končí zajde. Já to neupiju. No takže... Já jsem pila jen tento kelímek. Takže Andrejka vypila jenom to. A já takovou to vypila. No takže tohle je vypitý, tohle je to. No takže pro tohle video to bylo všechno a ahoj! Ahoj!